OK, takže čus, já vás vítám na dalšího videa a dneska tady máme další díl ze série Kon Aqua a dneska se zaměříme na půl 66 a na půl na zbytek nádrží. Dneska bych se konkrétně chtěl bavit o tom, jak je udržovat akvárko bez údržby. No to jsem řekl velkou blbost. Jak udržovat akvárko bez údržby, ta věta moc nedává smysl. Jak se chová akvárko, který je prostě dlouhodobě bez údržby. 66 byla konkrétně čtvrt roku bez údržby, přičemž ostatní nádrže byly na tom podstatě podobně. Zhruba ta 112 byla zhruba stejný čas na tom, o trošku míň. Takže chtěl bych se zaměřit na to, jak to akvárko prosperuje během té doby, jak jsem ho hnojil, co jsem vlastně v tom akvárku všechno dělal, jestli vůbec něco a jak to teďka finálně dopadlo, když jsem udělal tenhle ten, co je teďka víkend, údržbu všech nádrží, jak to teďka dopadlo a jak ty akvárka zhruba vypadají. Dneska vám to popíšu, někdy příště se opět koukneme na stavy nádrží, protože je to fakt dlouhá doba, co jsem žádný takový video netočil. Dneska si to budeme ukazovat konkrétně na 66, která dopadla ze všech nádrží, který byly takhle dlouhodobě bez údržby, což byla primárně 33, 112 a 66. Zbytek nádrží, ty jsou jak kdyby byly v pohodě, tu 20 jsem udržoval v podstatě pořád, 23 tato odnesla bez nějakých větších následků, je na tom úplně v pořádku. Takže 66 je z té 112, 33 a vlastně týhletý 66 na tom asi úplně nejlíp, ačkoliv byla úplně nejdíl bez údržby. Je to něco přes čtvrt roku, kdy já jsem v tom akvárku neměnil vodu, respektive v prvním měsíci jsem tam dolíval vodu dvakrát v prvním měsíci. Další měsíce už jsem tam nedolíval vodu, teďka když jsem to dělal, tak tam bylo asi takhle. Nestříhal jsem vůbec rostlinky, hnojil jsem za tu dobu asi třikrát, co se týče týdnů, respektive 14 týdnů spíš, hnojil jsem tam Tropika Specialized Nutrition, trošku fosforu a myslím, že jsem tam dával i železo tady do toho, já už to popravdě ani nepamatuju. To bylo to, co jsem tam dával, dával jsem to tam tak, jako když jsem si vzpomenul zhruba nějaký interval, jednou za 3 týdny, jednou za 14 dnů, teďka ty poslední 2 měsíce jsem tam nekápl vůbec nic. Jak to akvárko prosperovalo během té doby? Extrémním množstvím se odpařovala voda. Problém, který tam byl, byly ty rostlinky vzadu. Já jsem si je přivez s dániema a s krevetkama. Netuším ani, co to je za rostlinku. Taková něco jako přeslíčka, něco jako Limnophila sessis flora. Nebo sessilis flora, nebo nějak se to jmenuje, já už to ani nepamatuju. Něco podobného a roste to jako prostě šíleně, jo. Jakmile to vyplavalo ven, tak z toho jednoho trsu se stal takovejhle chuchovalec rostlin přes celý akvárko. Takže to byl zásadní problém, to, co stínilo, což byl vlastně největší problém 112. Jenom bych to nakousnul, protože jsem se dneska chtěl bavit obecně o té údržbě. Vlastně v té 112 je takový ten keř, který jsem měl vpravo. Tak on vyplaval a rozrostl se komplet po celé hladině. To byl hlavní problém 112 a je to hlavní důvod, proč ta 112 vypadá tak, jak vypadá. Protože tam prostě nešlo žádný světlo. Komplet to Monte Carlo, který tam dole bylo, komplet odehnilo. Není tam vůbec nic, byly tam prostě pár kořenů, který já jsem byl rád, že jsem vytahal. Budu muset koupit nový unisoil, respektive nějaký písek nebo něco takového, to co tam bylo, a nasypat to na to, protože takhle to vypadá strašně ty kořeny vepředu. Nicméně zpět k 66. Komplet to zarostlo. Alternantéra, když tam byla, já nevím, kam se vypařila, byla někde tady. Nebo tady u hladiny, tady odtud byla až sem. Postupem času ta alternantéra komplet zmizela. Vůbec nevím, kde skončila. Zbyl tam pravděpodobně jenom stonek, to co jsem vytáhnul. Takže nevím, kde skončila. Asi to odehnilo nějakým způsobem, těžko říct. Možná to nasál filtr, ty zbytky odehnilý, nevím. Nicméně ta rostla docela pěkně. Tý se tam dařilo, řekl bych možná i nejlíp, dokud vlastně potom takhle neodehnila. A potom zmizela, ale to už byl ten stav, kdy já jsem tam na ní v podstatě ani neviděl, protože to bylo komplet zarostlý tou rostlinkou, o který jsem mluvil, která tam vlastně jenom volně plavala, jo. Co se tam dál dělo? Eleocharis je pěkně žlutý, tamhle zbyly asi 3 chloupky toho Eleocharisu, respektive 3 ty stonky. Tady ho zbylo trošku víc, když jsem šlo asi víc světla, těžko říct. Nicméně k tomu se dostanu, mám objednaný nějaký věci, které vám potom chci říct. Monte Carlo pěkně zhnědlo
ale přežilo to bez nějaký větší újmy. Tady v té nádrži by mě to ani tolik netrávilo, protože tady se to Monte Carlo, vzhledem k tomu, že tady nejsou ty skaláry, dá vypěstovat klidně znova. Takže jediné, co bych musel udělat, že bych si z 23 už šmitnul pár Monte Carlo, protože tam to roste jako šílený, který byl mimochodem takhle vysoký. Kdybych jsem si to prostě vytrhnul, trošku to prostříhal, jakoby vytrhnul bych celý ten koberec, pravděpodobně nebo respektive jenom část, aby jsem ho zachoval, vytrhnul bych si takový třeba dlouhý kus, bych desetinoval, půlku bych si vzal do 66, druhou půlku bych nechal tam, ale nemusím to dělat, to Monte Carlo se podle mě ještě bez problému chytne, je tam prostě ucelený koberec, který je tam zatím v pohodě. Další věc, kryptokoríny. Já už jsem tam některý teďka vytrhal, teďka tam zbyla jedna z těch, který tam byly, ty tři vlastně, jedna byla ta větší vlevo vzadu, potom byla tahle ta velká zelená a pak tahle ta malá hnědá, ta se vám všem líbila, mně se líbila taky, nerušilo to ten vzhled, tak tu tam nechám. Nicméně tyhle ty mi tam se nelíbily, protože teďka když jsem vlastně viděl, že tam bylo asi tři lístky, jo, ono by se to chytlo, ta kryptokorína by se chytla bez problému, ale já jsem ji schválně vytrhal, trošku to zázel štěrkem, aby tam nezbyly nějaký zbytky kořeny a zase to nevylezlo, protože ten kořen takhle vynikne mnohem víc a to akvárko je mnohem ještší, takže jsem právě objednal novou rostlinku, ke který se za chviličku dostanu. Co se týče nějakých řas, nějakých problémů, co bylo během vlastně téhleté doby. Nic zásadního se nestalo, pravděpodobně tam trošku vyrašila senice nahoře na té rostlince. Ale nebylo to nic strašného. Byl tady takovej vodní kámen nahoře, to jsem musel vzít prostě žiletkou, ačkoliv už jí mám brutálně zrezlo, když se na ní podíváte. Tak je zrezlá fakt jako extrémně. To jsem musel, ten vodní kámen se škrábnutou žiletkou, budu to tady ještě po stranách muset udělat taky. Jo, to bylo jak tam vlastně zbyl ten vodní kámen pravděpodobně a jak ta hladina šla dolů a dlouho to tam vysychalo, tak tam ten vodní kámen asi nějakým způsobem přischnul a zůstal tam. Synice to bylo bez problémů, tam podstatně nic nezůstalo a tamhle vlevo vzadu trošku na tom výtoku toho filtru, trošku mi tam vyrašila ruducha, nicméně nikde jinde v akvárku není, takže to je v pohodě, jo, není to problém žádný. Byla tady trošku řasa na skle, ale fakt jako decentně, kdybych to nestíral, tak to není ani potřeba stírat. Za normálních okolností, kdybych nedělal takovouhle tu velkou údržbu, bych to ani nestíral. Další věc, která tady byla, skimmer komplet ucpanej, ten byl asi po 14 dnech, co jsem se vlastně dal na tenhle ten u 66 konkrétně experiment, tam jsem to odkládal schválně potom, respektive těch prvních 14 dnů až 3 týdny jsem to neodkládal schválně, tam jsem si vlastně říkal, že to udělám později, furt jsem to odkládal a pak mě napadlo, že tady u toho akvárka bych konkrétně mohl zkusit, jak dlouho to bez té údržby vydrží. To bylo vlastně asi po 3 týdnech, co mi tohle to napadlo, takže jsem to potom nechal bez údržby a vlastně teďka se z toho vyklubalo něco přes 1/4 roku. Tohleto akvárko to přežilo v podstatě úplně v pohodě. Jo, tam zbylo všechno, krom těch rostlinných vzadu, ty stonkovky šly komplet do háje, nicméně ta rostlinka, o který jsem mluvil, že to komplet zarostla, tu jsem si samozřejmě nechal. Zasázel jsem ji tam, kde původně byla, mechy to přežily krásně, rybky, umřela jedna ramirezka. Jo, nic víc, jo, kecám, ještě jedna razbora, nic jiného neumřelo. Jo, jsou tam 4 razbory, jedna ramirezka, byly tam 2. Pancérník, teďka ho tam vidím jednoho. Druhé těžko říct, jestli tady je někde, pravděpodobně tady bude, neonky zůstaly všechny. Krunýřovec velkoplutví dáme teďka momentálně je, takže všechno je to bez nějakých větších újm. Co byl problém, že ve 112 mi došly baterky v krmítku, takže mi vychcípala půlka nádrže. Naštěstí skaláry, ramirezky, krunýřovec a takový, to všechno přežilo. Jediné, co mi vychcípalo, jsou komplet neonky, jedna mi zbyla, bylo jich tam 7. A co mi komplet vychcípalo, jsou platy a ta mi vychcípala do jedné, bylo jich tam 11, už tam není ani jedna. Jo, takže platy ty jsou komplet v hajzlu, ty jsou prostě v háji, to akvárko smrdilo jako kráva, vyměnil jsem tam něco přes půlku vody, prostě to tam asi hnilo ty ryby pochcípaný, ty rostlinky, které se rozkalaly a tak podobně. 112, to je prostě kapitola sama o sobě, tam to šlo komplet do háje. 66, ta zůstala v podstatě bez nějaký větší újmy. Co se týče ještě, abych se vrátil k tomu skimru, ten se samozřejmě vypnul, musel jsem ho vypnout po nějakých 14 dnech až 3 týdnech jsem ho musel vypnout, protože už to začalo vydávat kravá, přisával to vzduch. Nebylo to tím, že prostě byl komplet zacpaný, jo, nebylo to tím, že by ten plovák vlastně už byl na vzduchu. Filtr, ten se kompletně přidusil, teklo to asi tak jako tenhle ten malý oáze filtr, který je tady u 20. Já už to mám tady mimochodem všechno zaslý, tohle jsem rozsvítil jenom pro účely videa.
Takže ten OAZ filtr, ten tak fakt jako minimálně, teďka jsem vyčistil před filtra, už jsem to musel zase stlumovat na tom vlastně nasávání, aby mi to tolik nečeřilo tu vodu, nedělalo mi to takový velký prout, jo, ty ryby byly jak v tobogánu. Takže jsem to musel trošku stáhnout, teďka už je to zase v pořádku. To jsme si teda řekli, co se stalo s tím akvárkem. Odpověděl bych si teďka na otázku, dá se to nějakým způsobem dlouhodobě neudržovat, nevěnovat tomu nějakou větší pozornost. Dá, ale pravděpodobně vás to ke konci bude stát mnohem víc práce, no ne, pravděpodobně určitě, to dát zpátky do toho původního stavu a je dost možný, že to do toho původního stavu ani nevrátíte. Jsou akvárka, které jsou zaběhlý, evidentně asi jako 66, který mají prostě dobře nastavenou tu biologii, tu rovnováhu. Potom jsou možná i horší akvárka, které prostě tu biologii nemají tak dobře nastavenou, což by mohl být třeba příklad 112, ačkoliv žádný větší problém, musím zaklepat, tam není. Jenom to Monte Carlo a ty rostlinky šly vlastně komplet do háje, ale je to něco podobné jako v té 66. Potom jsou akvárka, které to vůbec nepostřehly, ale to bylo otázka 3 týdnů, co ta údržba nebyla, to je třeba 23, tam se nestalo vůbec nic, jenom přerostlo Monte Carlo, teďka jsem to vystříhal, je to jako nový, dál 33, to jsem vystříhal, zasadil znova a garantuju vám, že do týdne to bude vypadat úplně jako když to vypadalo, když jsem to dělal každý týden tu údržbu, mimochodem rybky ve 33, tam to bylo zhruba měsíc bez údržby, jsou úplně všechny v pohodě, ancík, krevety, dány a všechno je v pořádku. Já už se teďka vracím zpátky na linii Videikon Aqua, to je pod číslo 1, mám spoustu témat, který jsem vlastně zkušeností, který jsem vlastně nazbíral i za tu dobu, co jsem se o ty akvárka nestaral, protože pozorovat, co se s tím děje, jestli to vůbec ještě žije, mám nějaké zkušenosti a mám ještě nějaké zkušenosti i předtím, když jsem se vlastně dal tu pauzu, kdy bylo vlastně video, myslím, že to byla údržba 20, tak ještě z tou doby, asi 2-3 týdny předtím, mám prostě nějaké zkušenosti, které jsem nazbíral a ještě jsem vám potom vůbec nenatočil žádný videa. Mám spoustu nových zkušeností vlastně z těch akvárek kompletně, na který se vlastně chci natočit videa. Plánuju video na hnojivo, plánuju video na CO2, to je téma, který je dost zajímavý. Plánuji video na substráty, což mě extrémně zaujalo, protože jsem zjistil, že ten substrát není zdaleka tak důležitý, jak jsem si myslel. To nechám na později, ale opravdu substráty, říkám si, jestli se vůbec vyplácí koupit nějaký výživný substrát, jestli to nejsou vyhozený peníze. Ale k tomu se dostaneme někdy jindy. A teďka se teda vrátím k 66. A k těm údržbám, vlastně ještě by se mohl říct vlastně o těch údržbách, co se týče toho udržování. Pravděpodobně, jak jsem říkal, vás to bude stát mnohem víc práce, to potom vrátit do normálu. Je dost možný, že to do ní nevrátíte a taky vás to bude pravděpodobně stát dost peněz, protože budete muset dokupovat ať už ryby, což by pravděpodobně nemělo být, pokud máte zaběhlý rostlinný akvárium, spíš budete dokupovat ale kytky, protože to je takovým způsobem zarostlý, že i to, co ustříháte nahoře, se v tom vůbec nemáte šanci vyznat. Pokud máte víc červených kytek, ono to roste jako kráva nad hladinu. Já to tady měl zarostlý, já vám ukážu fotku, prostě komplet ten skimmer byl porostlý ludvigama, který rostly prostě na souši. Jsou akvárka, kde to takhle chci, ale jsou akvárka, kde to takhle nechci, 66, 112. Tady vidíte, na tohle to já mimochodem budu točit další téma a to je asi to, co mě jako zaujalo za tu dobu, co nenatáčím videa na YouTube, takhle tady o tom asi úplně nejvíc. A to je vlastně ten suchozemský růst rostlin. Tady vidíte bakopy, takhle vysoko mi rostou prostě už na suchu. Mám tady zasazenou mátu, je tam vlastně jenom hozená v té vodě, jo. A mám tady nějaký ludvigy, který jsem tam vlastně dneska zkusil dát z té 60, který byly vlastně taky na té souši. Jo, takže je to dost zajímavý téma, na který bych si taky chtěl natočit video a to bude možná vlastně i video, který budu natáčet úplně nejdřív. Nicméně, aby jsem se vrátil k tématu, bude vás to pravděpodobně stát dost peněz, k čemuž se dostáváme potom, to, co já jsem dokupoval a to, co tam vlastně já budu dávat, co jsem doobjednal, jak to chci pozměnit a tak podobně. Nicméně akvárko bez údržby, provozovat se to nedá, je to blbost, musíte to mít úplně celý překopaný, klasický rostlinný akvárium, taková aquascapingová nádrž, jako mám já, jako má většina z vás, tak to prostě nejde. To prostě nejde bez údržby dlouhodobě udržet, jak říkám, čtvrt roku max, potom už to prostě jde čím dál tím víc do kytek a už je to takový problém, že vám to akvárko za chvilku celý odejde. To chce prostě přizpůsobit, dát tam nějaký rybky, které jsou k tomu vhodné, dát tam prostě nějaký rostlinky, pomalu rostoucí, třeba anubiasy, ku příkladu mechy, no i když to není zase takový dobrý nápad tam dát mechy, ale třeba anubiasy, buce palandry a takovýhle pomalu rostoucí rostlinky tam dát a prostě celý akvárko tomu přizpůsobit.
tak, aby nebylo náročný z dlouhodobého hlediska je blbost tam dávat CO2 do takových nádrží, je blbost tam hnojit prostě nějakýma hnojivama s vysokým obsahem fosforu a tak podobně. Prostě je potřeba tomu přizpůsobit celý akvárium a potom si můžete udělat údržbu jednou za půl roku. U takovýchhle nádrží, které jsou nasvícené, je tam CO2, musíte tam dodávat speciální prostě živiny, silná filtrace a tak podobně. Nejde to udržet prostě takovou dobu bez údržby. Nicméně, aby jsem se dostal taky k té myšlence, kterou bych vám chtěl předat, je zbytečný a to je jako jedna z těch hlavních zkušeností, kterou já jsem vlastně pobral, když jsem teďka vlastně zkoušel tenhle ten experiment 66 a vykašlal jsem se na zbytek nádrží, tak je zbytečný dělat údržbu jednou týdně. Věřte mi, je to absolutní blbost. I v těch malých nádržích. Já jsem celou dobu byl proti tomu, říkám, týdně údržba, vždycky týden, každý týden, je to blbost. Absolutně ztracený čas. Pokud nemáte fakt vyloženě přesvícenou nádrž s nějakou technikou za desítek tisíc, tak je to blbost. Ty rostlinky vám zas tak rychle nevyrostou, takže když to vezmete jednou za 14 dnů v půlce, jednou za 14 dnů vyměníte polovičku vody, tak se vůbec nic nestane. Jednou za 14 dnů jsem dělal údržbu ve 112, předtím ještě než jsem se na to komplet vykašlal, to samý v 66, údržbu jednou týdně jsem dělal ve 20, ve 33 a ve 23 jsem dělal taky jednou za 14 dnů. Čili je fakt zbytečný to dělat jednou týdně. Měnit vodu, to je úplná blbost jednou týdně, jak jsem zjistil, opravdu stačí bohatě jednou za 14 dnů. U 112, pokud to zastřiháváte, tak vám to stačí úplně bohatě jednou za 3 týdny. Opravdu, tady strategie, kterou děda vždycky používal, že je prostě blbost měnit vodu jednou za týden, opravdu funguje a mám už to teďka vyzkoušený. Takže já budu teďka pravidelně udržbu jednou za 14 dnů ve všech nádržích, pokud prostě nebude potřeba. Kouknu na to akvárko, zjistím, je to přerostlý, tak to prostě otevřu, nebudu to zanedbávat a vystříhám to, aby jsem to nedostal do takovýhle stádia, kdy prostě budu muset dokupovat nějaký další věci. Už jsem to chtěl držet v takovém stavu, že nebudu nic dokupovat, že to budu jenom držet tak, jak to je. Což bohužel teďka ne. Teďka jsem musel zase něco nakoupit, chci do toho teďka zase nějakou investici udělat, abych to trošku vrátil do kupy. Co se týče 33, to je fakt jako vyloženě high-tech akvárko, kde ta údržba pravděpodobně jednou týdně bude i nutná. Jo, protože pokud to budete stříhat ty nějaký stonkovky, ty krásu, ten klip to pro takhle dlouhý, tam ho vidím, teďka jsem mávnul rukou, on se úplně lek, ale pokud to budete stříhat ty stonkovky třeba v jedné třetině, tak vám to pravděpodobně za ten týden doroste a za 14 dnů už by vám to rostlo zase nad hladinu, jo. Takže tam to pravděpodobně budete muset dělat i jednou týdně. Pokud to vezmete prostě zkrátka v půlce, tak vám jednou za 14 dnů to stačí taky. Ať je to akvárko malý jak chce, může to být 20 litrů, nevím jak 10 tam to vyzkoušený nemám, ale u 20 to mám vyzkoušený. Já tady vodu v podstatě jenom dolejvám ve 20 a to už teďka fakt jako málo hnojím tam dolejvám, ale dolejvám tam opravdu už po takhle, aby mi zbyla zhruba ta třetinka nahoře pro ty vlastně rostlinky, které rostou na té souši, kterými nerostou v té vodě, jo. Takže, co se týče výměn vody, jednou za 14 dnů vám to stačí. Věřte mi, zkuste si to schválně, pokud máte zaběhlý akvárium, zkuste si to, říkám vám, že pokud ho máte dobře zaběhnutý, tak se vám tam za a máte tam dobrý žasožrouty, máte to dobře zaběhnutý, máte tam rostlinky, které vám prosperujou, tak vám říkám, že půl roku to akvárko nemusíte čistit sklo. Já jakmile jsem přišel na tadyhle ty silnější světla a podobně, tak třeba ve 112 občas to sklo musím vyčistit třeba jednou měsíčně. V 66 jsem to teďka čistil po čtvrt roku a jediné, co tam bylo, byl v podstatě vodní kámen, jo. 33 jsem teďka čistil taky, 20, člověče, tu jsem nečistil. To jsem čistil snad jednou to sklo od té doby, co jí mám, nebo možná dvakrát, jo, ale čistil jsem to fakt minimálně. Teďka jsem to už taky nečistil extrémně dlouho, boky nádrží, tam to vůbec, na to úplně kašlu, tam nic nečistím, že tam žádná řasa není vidět a když už je tam vidět, tak si aspoň počmáknu řasožrouti. Jo, takže přístup k té údržbě se mi teďka rozměnil a ne tak, že by jsem teďka to chtěl zase odkládat a lenivě se na to vykašlat, ale teďka se mi to změnilo spíš tak, že co budu prostě držet tak, jak to stačí, ne tak, jak je to zbytečný, jo. Věřte mi, jednou týdně je prostě zbytečný. Nicméně zpátky k 66. 66, co tam budu dokupovat, respektive co už jsem objednal. Mám tam dvě balení in vitro Eleocharisu, který bych chtěl doplnit takhle sem a tamhle dozadu. Tady mám mech, zkusil jsem o tom zasadit, ten jsem taky dostal, vím od koho, ale nebudu ho tady, nebo já myslím, že on říkal, že ho můžu zmínit.
Je to jedno, každopádně ten jsem taky dostal. Já už to teďka nepamatuju, jestli vás můžu zmiňovat, nemůžu zmiňovat, tak tady nechci zmiňovat někoho, kdo mi to třeba zakázal. Ale byl to pr. Ale tady mám ten mech, zkusím jistě poroste to dno. Tady je Monte Carlo, tady bude Eleocharis. A tady vlastně vzadu tam byl taky Eleocharis, stejně jako tady, tak to jenom doplním. Mám teda dva balíčky in vitro. A objednal jsem jednu košičkovou alternantéru, ta přijde na místo, kde v podstatě byla, ona teda předtím byla tady, jak je ten mech, a teďka ji šoupnu dozadu místo té velké kryptokoriny. Ta bude tady takhle vzadu, před tím kořenem, takhle tady bude vlevo vzadu za touhletou kryptokorínkou. Tam bude alternantéra. A co tam potom ještě mám, člověče, vůbec si to nepamatuju. Pak je tam nějaká rostlinka taková, no, popravdě teďka ani nevím, co to je. Myslím, že jsem objednával něco takového, něco jako kapradinu. A je to tady, bude to tamhle vzadu uprostřed mezi těma kořenama, jo. To bych chtěl vyzkoušet, a tam mám taky, myslím, dvě balení. Takže mám toho docela dost, tak aby mi to krásně porostlo, ale tady vepředu to budu držet prostě nízký, jenom ta kryptokorínka nízká tady. Alternantéra, jinak to budou všechno kobercovky, tak aby jsem prostě na ty kořeny krásně viděl a vzadu budou ty větší rostlinky a tam to byl vlastně jako ten prales na těch kořenech za nima a tak podobně. Tohle to je teďka to, jak bych to chtěl udělat. Jinak co se týče dalších investic, tak teďka nic jiného tam dělat nebudu. Až budu objednávat příště nějaký věci, což bude pravděpodobně potřeba na 112, protože bez objednávky nějakých rostlin to asi nezachráním. Tak by jsem jenom vzal třeba dvoje balení NPK kapstí a zase bych doplnil všude živiny do substrátu, stejně tak jako ve 33, kde už podle mě v tom výživném substrátu jsou vyprchalí. Takže všude bych to hezky doplnil, v 60, ve 112, ve 23, všude. Jo, aby jsem to všude doplnil a všude byly nové živiny. Nicméně, doufám, že se vám video Kon Aqua po dlouhý době líbilo, můžete mi napsat do komentářů, pro dnešek už to bude ale všechno. Dneska jsem se chtěl vlastně zaměřit na tu údržbu, na to, jak ty akvárka vlastně vypadají po té údržbě, po té pauze od údržby. Pro dnešek už to bude vše, vy se mějte hezky a zatím. Čau.